dlouho si trénoval tu tanečnú choreografiu? No, abych se přiznal, tak tuhle taneční, jak se řekne, geografie, nebo, ne, no, já jsem trénoval vlastně tanec na tuhle show asi tak 2 týdny zpátky, no. Byl jsi spokojený se svým výkonem? Já jsem byl nadměrně spokojený se svým výkonem. A na hodnocení poroty hovoríš co? Jo, já jsem spokojený. V pohodě. Já jsem rád hlavně, že mi dal tady Jakub Prachař tuhle sochu. Jsem uděčen, jo. Si doma vystavím to, jak stánu z postele, tak se vždycky na to podívám. Řekl si, jo, byl jsem v talentu. A proč právě kostým Batmana? No, tak já zaprvé byl prvním jediným ve skříni. To bylo a vlastně vypadá dobře, zaujme lidi a jsem hlavní. A máš rád Batmana? Jo, Batman je super. A ty se čemu věnuješ takto v životě? Já se věnuju parkouru, skáču salta různé, rozhodně ještě hraju závodně fotbal. A co jsem ještě, já ještě jakože jen tak plavu, ale jen tak hobby, jo, jakože, no. A s tím parkourem si nechcel radši přijít? No, jakože parkour, já si třeba tak jednou za týden zajdu na trampolíny a trénuju tam salta, backflipy, 360 a tak a zatím v tom ale úplně dobrý nejsem, jako, takže bych to tady asi se rozsekal. Takže o rok možno přijdeš? No, o rok, kdyby to ještě to bude za rok, tak já přijdu. A co bys tak chcel dosáhnout ještě? No, v budoucnu bych sem chtěl být trochu slavný, jako hodně slavný, chtěl bych být třeba nějaký showman, nebo jestli mi přijde nějaká nabídka, to nevím, ale asi tady tohle. A čím konkrétně bys se chcel preslávit? Třeba nevím, herec nebo nějaký showman, jak říkám, po roce, čekoliv show businessu.